Vítá vás Otomar Zigzelka, váš světoběžník, který cestuje místo vás, abyste ušetřili prachy. Pokud nemáte dostatek peněz, abyste si procestovali všechny divy světa, doporučuji místo, kde jsem právě teď. To už možná poznáváte podle oblečení. Čím víc kýč, tím víc Američan. Dneska jsem v Las Vegas. Vřele doporučuji, protože ve Vegas mají úplně všechno. Mají tady poušť, sfingu, mají tady pyramidy, mají tady Eiffelovku, vítězný oblouk, plameňáky, mají tady zmenšený New York, mají tady Elvise Presleyho. Hi, how are you? Yeah. No ne, všichni myslí, že umřel, a on ne, on tady žije a normálně tady dělá svatby. Bye bye, see you later. Love me tender, ahoj. Jmenuje se to drive-thru wedding, to znamená, že přijedete autem ke kostelíčku, vyleze Elvis a místo, je to jako umykáče, místo hamburgera v ruce vyjedete s ženskou na krku. To není zas taková výhra. Ježiš, on zase vyhrál. Tak tady u těch bedínek doporučuju sedět nějaký čas, dokud nezačne vracet. Já už jsem tady pátý den a furt nic. A ten vedle mě furt vyhrává. Je neuvěřitelné. To je šílený. Už zase. Tak si to shrneme. Las Vegas je prostě ideální destinace. Oproti celé Americe, v ostatní Americe, kde se nesmí hulit ani chlastat na ulici, tak tady ve Vegas můžete úplně všechno. Ovšem já už jsem si doužíval, protože nemám za co. Dokonce jsem prošustroval i globus. To není možný. Jak to, že vám to vrací a mě ne? On tam určitě háže nějaký prašivý peníze. To není možné. Vám není líto čas, který vy tady prosedět? Jak dlouho vy tady sedět? No, tak prej 10 let, tak řeknu. Kdyby si indiáni dávali jméno jako tenkrát, tak se jmenuje ten, co má mozol na prdeli. Kdyby vy nesedět, kdyby vy pracovat rukama, tak dneska mít takováhle herna pro sebe. Jo, tak prej mu to tady patří. Než jsem prošustroval globus, tak jsem ho stihl roztočit. Takže příště po městě hříchu nás čeká drobný pokání. Mrkneme se do Vatikánu. Jo, kalatamusu!